čau, teď tady ke Michal a Leny. Nazdarek, zdark. A vítáme vás po další době u 43. dílu naší survival série, klasického survivalu. A co v dnešním díle budeme dělat, Leny? V dnešním díle... Povídej. V dnešním díle vám ukážeme věci, co se odehrály za kamerou a... No, je toho celkem dost. Uděláme park. A já budu dělat trošku farmy, které jsme udělali za kameru. Mám tady na to připravené nějaké věci, nějaký redstone, komparátor, hopry, no. Je to hodně. Tak jo, čo, já si pouštím stopky, dneska jsme neděli, 12. března, čtvrt na 5 odpoledne. Tak jo. Ok, stopky běží, tak klady, můžeme jít na to. Měl jsem to asi napsat na papíře ty novinky, ale někdo strašně aktivní mě uklízal stůl, takže mě ten papír vyhodil, takže jsem to tady musel napsat na cedulky. Tady vidíte 18. jsou hradby, takže nejdu po mesaporta, potom 25. zarovnám pahorek u tržiště, dodělám kompletně let na červené cestě, jsme dělali společně s Lenym, ten pahorek jsem si dělal sám. Potom dodělány místnosti v hradu plus jejich design a vykopání plus design farem v trhlině. A teď včera dodělám design v některých domech. Teď to napadne ukázat, tak Leny, kam chceš jít nejdřív? Asi do toho hradu, ať se můžeme aj vyspat, ať si tam dáme ten spawn point. OK. Prvně ukážeme asi tam tu místnost, tom, ne. Co, kterou? Jo, tuhle. Chcem? Tady pojď ještě. Jo, počkej. Já jsem tady trošku pukla, jsem si musel. Tu jak tak... vidíte, tak trošku jsme rozšířili to, trun. Takže hrát tímto můžeme prohlásit kompletně za hotový, co? Takže... Ach. Potom... Jedna z těch místností je tady. No nic, pak to je. Možná už vám to došlo. Je to knihovna. Jo, takhle. Okýnka. Pojď sem. No. Podej mi nějakou knihu, ne? Já mám. Pojď. Ale můžu ti dát tohle. Je to podobný knížce. No tak. Rady můžeme jít do té další. Ty jsi vypl PVPčko, co? Čma jde? No, potom si půjdem prvně k tobě dolů, ne? Můžem, tak. Tak. Já to můžu jít ukázat, ty můžeš si nahoru se vyspat rovnou, ne? Tak ukážem. Ten no. Tady je moje. To mě pomáhal hli s tím designem, tady to třeba vymyslel on ten strop. I tu podlahu. Já jsem si tady dělal knihovny. A potom Lenny má tady nahoru. Takhle obrazy. Obraz. A tady má tady to. Původně jsme sem ještě dávali banery, aby to bylo jako závisy, tady jsou. Původně to bylo nahořátý vlně, ale potom jsme to nakonec dali dolů. Jak ty banery, to byl můj nápad. Tak, Lenny, no nic, já jsem za chvilku dole, jo? No. Tak, já to bylo rychlý. OK. No. Čili říkám, hrad můžeme prohlásit za hotovej. Já skočím ještě sem k tržišti. Tam, pokud se někdo pamatuje, tak byl ten pahorek, tak ten jsem skopal. Myslím si, že to vypadá líp, co myslíš. Máme, jo, my máme vesnici, že? Tak když tak tu natáhneme vesničany. No, no to za kamerou. To se mi nechce dělat. Z této máme toho přes nedr, ne? No. Tak jo. By toho potom byl každého stánku jednoho vlastníčana, ne? Jo. Jo, a ještě jsem zapomněl toho... Kdy to bylo? Jo, toho 25. ale ne... Tady jak hledá těm nejdůležitějším psy. Čili tam jsou psy u vstupu dolů. Tady jsou no, psy. Tady každý jsou psy. Má jinak. Každý má jináči prostě jináči barvu. Je to vždycky na ty dvojce ta barva, takže
A ještě trhyně jsou psy. Tak, čili... Lenny. Farmy by se možná ukázal až potom, tak... Proč to kopeš? Já jsem to měl v Google. Je tak. Tady ještě tak pojďme ukázat ten design? V těch barácích, co jsem udělal? Jo, počkej, já si jenom změním citlivost. OK. Kolik máš? Už to je v pohodě. Ja. Takže... První asi zajdeme sem do hotelu. Všechny ten design je dělaný včera, že? Tady jsem dělal takovou recepci. Čekej. No čekám, no. Co se znamená, co z tebe vypadne. Čekej. Díra Fliven, až tě zavolá. Jakože, jdi pryč z toho hotelu. Ti něco ukážu. Jak se to jmenuje? Co myslíš? Lady. Čekej. Hledám to. Co hledáš? Neřeknu ti to, popak bys to tušil. Nemám jít zatím ukazovat design v těch ostatních barácích. Pane. No, už můžeš. Můžu dovnitř? No. Konečně. No, tak jsem tady. A zmačkni... Ne, počkej, ještě ne. Já ho zatím zavřít. Už to můžu zmáčknout? No. A co se stalo? Ty jsi to neslyšel? Ne, akorát tady píše tlačítko do ty tulky. To je divné. Já jsem pustil zvuk zvonku. A co tam bylo? Zvuk zvonku jsem pustil. No čekaj, já se tě tam, co tam bylo teda venku. Že jsi to pustil. Vady. Co by tam mělo být? Pustil jsem jenom zvuk zvonku. Já jsem z toho fakt neslyšel. Takže tady to už tady bylo. Říkám, na tohle se dodělá recepci a potom jsem ještě tady. A nejpozor. Tu. Jsem udělal takový pokoj větší. Či to máme design hotelu. Říkám tady prostě recepce. Nic moc složitýho. Potom půjdeme asi dáme do Lennyho baráčku, který nazval Doupě. No, tady. Trošku design. Potom tady jsem udělal menší ložnici. A tady se přesně nejsem jistý. Jo. Skladiště, nebo něco na způsob skladiště nahoře. Samozřejmě, tak běž podívat ještě, co tady viděl. Pěkný, ne? Mhm. Potom se pojďme pojít do pily. Tady dole nic, ale... Tu nahoře. Se pokusil malinko o design. Pěkný, ne? Mhm. Tak, potom... nevím, jestli to mám ukazovat, ale... Zároveň jsem udělal na rozhledně ukazatele, co kde je. Tak já nevím, jestli tam půjdeme to ukázat, nebo... Jo. Okay. Tak, ale to až nahoře, půjdeme pod tu střechu, jo, tak... Za chvilku projdeme. Proč jsme šli po mostě? Ale nevíš, proč jsme šli po mostě? Nevím. Takový pěkný most tady máme. Až nahoru musíš. Ale trošku vychází blbě ty schody. Proč? Tak uděláme dvojitý dveře. A nebo trojitý schody. Nebo možnost taky, no. Jo, tady jsem to takhle osvětloval, no prostě. A
A to hlavně až nahoře. Lezeš? Jo, jsem za tebou. Takže tady vidíte, spawn je tamhle tím směrem, hrad, pila a přehrada, protože to má větší render distance, tak vidíš na přehradu. A nevidíš až na přehradu? Čekej. Bo jsem tam nebyl, teď jsem se napojil na server, tak ne. A... Co? Proč nejdeš tu doma? Co netrefil? Kolik jí to ubralo? Zostali mi 4. Tak to není moc, máš Featherfonic, ne? Jo. Tak mohli bys měl Featherfonic, tak bys to asi nepřežil. No a čujete, no rozhodně takhle není teďka v baráku, co je naproti. Takový ten. S tou brikou střechou. Víš, který myslím? Jo. No, tady ten, co je přímo vedle tebe. Má skopej jeden blok. Hey, no, a budu to ničit. Čili tady. Je trošku posezení. A tu nahoru. Backup už to byl. Tady posezení se čtením. A Ela hop nahoru. Možnice. Jak v těch druhách nikdy nic není. Druhy jsou všechny prázdný, co tam ukazovat. Jo, víš, tak nejdřív do toho malého, co je vedle tebe. A asi všechny nebudem ukazovat, ne? Bo to nestíháš. Máme natočenou teprve 10 minut, čo mám to klidně ukázat. Tady jsem to dělal ploty a... Kolega. Tady si tež ještě neudělal, že? Kde si? Jo, tam je tu. Vzadu na znak těch hradeb. A já nevím, kde seš, je tam, seš v radnici. Čili tady jsem takhle nahoře udělal čekárnu. A tady je jedno posezení. A naproti je druhý posezení. Takhle. Já jdu teďkom za radnici. Počkej, já jsem si myslel, jestli to je popravdě. Tamhle vzadu vidíte náznak těch hradeb, to vám potom taky ukážeme. Ne. Není, tak ještě to tady není, no. Ještě tak pojď zpátky. To tady v těch. Co jsi udělal? To bylo napsané. Ne, já jsem dal jenom go a dal jsem enter. Ještě to máme tady ten hráček, teďka tenhle. Takto. No. Říkám, není to nějaký závratný ten design, ale snažil jsem se. Hele, někdy musíme udělat další výpravu pro koně, které jsme nechali Kajsik. Já už se ani nepamatuju, kde jsou. Pamatuješ si to? Ne. A víš, že mám screen souřadnice, ale to ještě taky na videu, takže... Tady je takhle design a... Takhle design. Přemýšlím, kde ještě. Už asi všechno. Je to všechno. Tady v těch není teda, tady v tom. Tamhle v tom a ve vyle, takže by to tam ještě není design. To budeme muset ještě dodělat. Tak asi to vezmeme do trhliny. Tak. No vlastně v trhlině, jo, tam jsou ještě novinky. Není těch novinek hodně, ale je to takový rozsáhlý. Takový vítací to je prostě. Čili tady takhle Lenny to dělal ten samý den ty psy. A farmy jsou vlastně opatroníš. Takhle. No. A tady jsou farmy. Psi, to byly první psi, co jsem hned přitáhl, tady ti. Je to ale, králík, králíku. Králíci jsou tady, možná tady zespawnuli. Ne, já jsem je dával. No ty jsi dával pokud jim za plot.
Tak jak to, že jsou venku? Jinak tady se lidi přiznáváme, ale není to dělá pomocí TNTčka, jsme si vycraftili. Proto to je takové, jak to je. A slepice jsme no se nic. Dohodli, že budou tady v těch dvou kolích. No počkej. Nechám tu dva. A kam zmizely ty ostatní králíci? Tady jsou. Dobře, a já se tam kam zmizely ty, co byly zatím potem. No to oni jsou tady venku. A jak se sem dostali? Kdyby jen něco skakuje a plotne. Ne, oni to právě že proskočí. Aha, tak musíme to zvýšit, tak teda jinak. Kam dáme králíky, Lenny? Jsou tu dvě volné. Já nechci dělat, kam potom dá ty slepice. Tak kam dáme ty králíky? Sem? No, ještě tady ten druhý. Ty máš mrkev? Nechci se jít k farmě pro mrkev, měl bys to jednodušší. No, ta farma není zase tak daleko. Tak se můžeš portnout. Tak, čili slepice budou tady. No, a kolik tady je? Tady je 24, 25, 6, 7, 8, 9, čili do 30, čili... No počkat. 3, já si ty jsou tady něco napíšu, že to je x minus 2, 4, 5. Psalon se rovná 25, ne, 30 jsem říkal. Jsi u farmy? Já jsi u farmy. Tak, výborně. Tam je vzadu. No to bylo. Já jsem se díval, kde je ten druhý. Za rohem tam je. Tak já ti otevřu. Máš otevřenou bránku, tak. Tak teďka za tebou nepůjde, když se ho roznožil. Běž pryč. No. Víš, že ti zdrhá? Ale no. Bože. Z těch hřadní přijde, že jsou nejinteligentnější slepice. No ty krás, to je vlastně sranda se tady prokopat. Do prčic. No to asi budu muset tam to obejdu. No. Možná obejdu jako. Káš. A to bude ta hodně velká obcházka. To je vlastně až někam sem. O ty krásu. Minus 209 a 10 kost na rovná 633. A nevím, jestli jsem říkal, co mám v plánu. Mám v plánu to, že navedu hopry, co byť, a pokaždé, jak má B vajíčko, tak to projde hoprem a vycvakne se to vzadu. On tady na papíře nakreslený plán, jak toho vycvakávat celý mechanismu, že vajíčko máme extrémně moc. Fakt extrémně moc. A něco potřebuji, Lenny, nemáš dřevo? Portni se, já jsem teďkom ve skladu. Potřebuju páčku. Udělal by se mi páčka, počkej. Jeden kobl určitě budu potřebovat. Ano, já tak mám dokonce kobl. Či to potřebuji kobl a jednu tyčku. A co vlastně hledáš ty teďka? Lenny. Já listí. Listí? A co listí? Jo, ty vlastně budeš dělat ten park? Já na to potřebuješ listí. Lenny. A už máš nějaký nápad, kde bys ten park chtěl postavit? Jo. Kde? Tak, teď jsme ty hopry vypli. A tady to je.
Myslím, že řekl, tady těch mléce a tady ta farma není tak dlouho. Čekej, jo. OK. Jistě, můžete dát tisný, tak pojď. Prostě toto vezmeme trošku se. Mám dobrý psa? A jo, 35 potřeba, že to mám dobrý. Když se ho potřebuji vykopat a potřebuju na 633, což je no myška, je to x kojedu. Že minus 209, no ty krásu. Je. Hezky je. Co se mi zrovna moc nehodí, ale... Klasika, ale zase někam odešel. Jak jinak? Jo, tady jsme byli. A tady to doprosvítí mač. Tady náhodou něco nespawnuje. A mě sečtu? Ještě ne. Čili 209. Já viděl, proč to píšu. Co to je? No, kde to jsem? Jo, počkám, jsem to přešel. 209 je... 210. OK. A pak si zase zmizel. Tady. Já nikdo. Počkej, to potřebuji na 659. No ty kráso. Já už to tady šla kop, no. Pak ti tak půl musí pomoct, jestli to stihnu. Což bych snad měl. Máme 20 minut teprve. 6. 5, 9, OK. A když máš tady teďka ty prázdniny, tak už víš, jak to nějak budeš mít teďka přes týden s časem. Dobrý. Když mám prázdniny, tak asi mám čas, ne? Dobře, tak jestli se třeba někam jedeš jako byl teď po víkendu pryč. Ne. Ne? Čiže 659 je tu. Teďka minus 245, což je tam. Jo, a asi se to trošku seklo. A já už asi půjdu dolů na tu třicítku. Jo, já budu potřebovat světla. Mám nějaký post taky toče, že ti tak můžu dát. Čekaj, tady to 29, čili potřebuji na 30, což je tady. Tak, když se portneš, nebo... No, počkej, portu, já už běžím. Kde jsi? Tady. Já se portnu a uvidíš. Aha, tady si. Jo, tady vidíte ty hradby takhle. To ještě tak potom půjdu ukázat cestu zpátky, tak chytej světla. Naše? Jo. Čili takhle, potom tam je vlastně stejný s tím, co vede s tržištěm, tak toto vede. Takhle, říkám, ještě se to musí dodělat. Ale ne, jak bys si ty hradby asi představil, tady jsem dělal most.
Rady. Takhle, a tady vidíte ten most, který už tady nějakou chvíli je. Lany? Jseš tu? Asi ne, zase. No, to je jedno. Jsem tu. OK. Tak ptal jsem se, jak bys si tak ty hradby představoval? Celé. Ať jsou dokončené. Nepovídej, ale jak velký, pokaď. A mě tady vzájdu, jak to bude ještě přes ty hory potom. Jak to bude sranda stále přes ty hory. Co? Co? A jak to bude ještě ty hradby přes ty hory vůbec? Normálně. Musím na to bez hradby. A to se nedopadlo jako s tím lidem, že to nakonec budu muset udělat já. Tady je ta chodba. A to zase zapnu ty souřadnice. No, tak to nevím, jestli mě tyho prvou stačit. A tady jsem už vlastně říkal, že na ty 30, že tady si pám dolů, tak je 30. Teďka na 245. A to, co tam stavíš vlastně? No ten park? No, že to třeba to tam bylo co? Tak asi strom, ne? 4, 5 jsem tu. Jo, tady to je dobré. Já bych to udělal asi takhle nějak tady v té úrovni, tady se udělá místo. OK. Jdou nahoru. Z toho odhaduje. Tak, výborně. Tak to musím ještě obok odkopat, takže. Tak. Ježišmarek, a toho se zapad. Kde můžu dát i sem. Tak, tady to ještě odkopnout. Tak to teže. Jak to tam je teže? Jo, dispenser. Z toho vede. A to už může být, no? Z toho vede. Operátor, který vede do repeateru. Je to stejný design, jako mám na gold farmy, a to vede do bloku. Takže tady to si odkopnu. No a gold farm je nekonečný série, myslím, takže jo. Jo. Či to tady vede do toho bloku, takže redstone, takže jedna linie povede do komparátoru a ta druhá ta povede do boky. Takhle. A do tohohle teďka navedu ty, co to jmenuje, ty hopry. Toto si ještě malinko odkopu. Jo, tady je díra.
Četení obětence i mechanismus. Arbitr je na defaultní nastavení až jeden. OK. Teďka již do toho něco dá. Jo, vytvrklo to lený. Tak základní redstone funguje. A teď toho do toho musím nějak navíc ty hopry. Jo, a teďka to bude sranda. Tak. Ach, dobrý, tady jsem něco odkopal, to bylo nepříjemný. Tak. Tak, teďka když do toho zkusím něco hodit. Tak se nic neděje. Jo. Už, dobré. Zkusím, že jich to tam takhle padalo rovnou, ty slepice. Ukáž. Tak klidně hodím ten štěrek, ten stejně není potřeba. Já to nechci. Jo, padá to dolů. Lenny, funguje to. Zatím. Tak, takže takhle do toho ještě jeden. Teďka tak, tak. Teďka jenom prostě pojedu. Takhle, povídej něco. Co? Ach, třeba, jak to těšíš na prázdniny? Už bylo na čase, co? Počkáš, to je... Já to možná tady nebudu dělat těma schodama, počkej. Já to udělám trošku jinak. Tak, tak. Já jsem si možná mohl zapamatovat, kolik tam těch schodů bylo, co? Tak tady ještě ne. Jo, tady. Přesně. Ve které je ten park? Ne. Jo. Pohodě zatím? Jo. Jinak za kamerou jsme se teďka před natáčením dohodli a říkali jsme ještě asi 3-4 díly a bude konec té série, co? No. Bude se tě tady potom stýskat? A jo. Aby si to klidně od začátku, když to mohl vrátit v čase. Protože teďka byl červenec a začínali bychom tady. Chtěl bys? No. Úplně ne. Proč ne? A já už tam skoro jsem. Proč bys to nechtěl? Tak. Tady. Nové dobrodružství je lepší. Tak to je... Kdybychom to začali znovu, jak by to taky bylo nový dobrodružství, jestli to nemáš. Tak. To je zkusit nějak dodělat v rychlosti a pak jí třeba půl pomoct. A ten park, to se říkají, mají si z hlavy, nebo to máš někde pod předlohou obrázek? Z hlavy. Hejo. Tak, ale už tu jsem. A ty hopry mě naštěstí vyšly, takže... Tak, ty krása, se tak bojím. Já to mám vlastně asi chyba, co? Tak.
Tady to musím odkopnout, tak. Aha, už padají se další vajíčka. Proč do prázdný? Já tak. Ještě chápu, proč to prázdný, že on to vlastně furt takhle putuje. Ne, nefunguje, tak stačíme. Tady, vajíčka cestují. Nechceš se jít pár k farmě, jak to tam vypadá? Ne. Tak. No, a ještě 7 ho pro mě zbylo, já se vám jdu teďka podívat teda. No, počkej, ještě to pro jistotu stopnu. Tak. Oh. Já mám už 35 minut, tak. Ještě máš chvilku. Já za chvíli budu muset jít umýt schody. Jo, to jsem ještě nedoputoval, tak jo. Jo, Lenny, funguje to. Už se. Tak, Lenny, první kuře je na místě. Funguje to. Druhý kuře. Tak. Jo, ty hodně to nechám otevřený. Tak, Lenny, už to jsou 3 kuřata. Já to tam poslal, nevím, 400 taky. Pajec. Tak. Je to? Jo. Já to jdu zatím pustit ještě. Ale teďka se možná bude chvilku sekat server, jo? No nech tam bude putovat přes ty hopry. Ne, mám to vtřucou tu páčku. Sakra. Ah, já si budu klidně věci do skladu. Ne, neslyším, tak to celka. Dáme střih, teďkom. Jdeš na ty schody? Mhm. Ok, tak jo, čím je, dáme teďka na chvilku střih a po střihu jsme tu. Tak jo, čili za moment dík. Čus. Čus. Tak jo, jsme zpátky, jsem trošku někde jinde, vidíte, mám skoro plný inventář vajec, tak jo, obnovuju stopky a tady vidíte, že Lenny udělal nějaký jezírko, který teče někde ze spoda a tada, tohle tady udělal. Co já jsem dělal v trhlině, tak on udělal tohle. A tady tady je život, co to teče až tam do toho jezírka. Ptal jsem se ho, nechce to udělat pro sklený. No to chceš? Já to nechci udělat úplně pro sklené. Už když tak uvidíme potom. Ok, tak já už jdu zpátky do trhliny, jo. Tam cvakám, co další. Jinak možná se díte, proč mám své ploty, měl jsem ještě u své branku a to hnedka půjdu ukázat. A se totiž takový malinký problém. No, nebylo teďka pryč někde asi, nevím, 20 minut, 15. No. A to je zatím mezi tím celou dobu bylo, takže no, odpěl jsem se, protože jsem si tady potřeba ještě něco udělat.
Tak jo. No, a mají tady jsem použil ten plot a nechám poukázat proč. Tady, a už to vidíte. Říkal jsem jim, udělej to větší, těch slepic bude hodně. Ne, nebude. No. Tak prej ne, prej jich není hodně. Sakra. No jo, ale tak zase ty tam dáváš miliardu slepic. No tam dávám všechny vejce, že? U nich je tady fakt miliarda. Jo, v trvině. Ty piko, to si děláte srandu. No. Myslím, že tady to už tady není potřeba. Chudák server ani nestíhá. Kvádu to je. Kde to je? Tady to je dobré. Tady to tady můžu vrátit. No, vidíte? Máme tady malinko přemnožení. A jenom trošku. Tady jsem trošku rozšířil výběh pro slepice. Až sem. To jenom se mi doptal, protože jsem měl sebe ten plot. To pak ho neuvidíš, no jich není tak málo. Ale jak jsem dělal tady to, prostě jsem takhle plnil ty hopry. Tady už jsem zrušil jednu truhlu, hopry, vlastně dvě truhly, tady byla jedna, tady byla druhá. A tady teďka beru z týhle tý. A je to sranda, až se tam vycvaká všechno. Pak už to bude v pohodě, víš, pak už to bude jenom po troškách ty vejce, ale teďka je začátku to bude problém. To já si nechám teď sebe prostě běžet, aby se to vycvakalo všechno. Už jenom jedna cedulka. Jo? No. Už ten park máš hotový. Tak se pojď pohledat trhliny, co to způsobilo. Když jsem ti říkal větší prostor, ale ty jsi na mě nedbal. A pak běž do těch farem. Bejvalých farem, protože tam ty ploty asi skopu. Co tam jsou? Ty vole, jsem tu předtím skákal. Prčic. Vítej, aby se pádl dolů. A netaj se žádnými reakcemi. Aby vám to ještě nespadlo, ten server. Co ty na to? Není potřeba víc místa, vůbec. Tak já myslel, že to bude jenom v jedné ohradce, a ne že jich tu budeš množit tolik. Tak já to nemůžu, ale... Pojď se pojď, kde to je. Pojď, kde to cvaká, pojď. Tuto cvaká, nevím jak se dostali přes ten plot. Nevím jak se dostali přes ten plot, ale jak vidíš, jak se dostali. Že plot byl tady. Tady takhle byl plot přece. Nevím jak se přes to, nezabíjej to. Mě to ani nejde zabíjet. No tak to nech zatím, nech to. Aspoň bude jídlo potom. Až to vyroste. Tady už koukám dokonce jedno vyrosta. Štefan už jde jistě až po tobě. Tak, no, tak co ty na to? Pěkný, ne? Nějaká cesta, která vede do hradu? Jo? No, počkej. Jo, je. Jo, nevím. Jo, myslím, že jo, ale už se nepamatuju, která. Ty jsi teďka kde? Jo, už vím, která vede do hradu, už tak se portni. Jsem si vzpomněl. Portuješ? Jo, už jsem ve hradu. Slyšel tou cestou přes farmu, ne?
Jo. To si vzpomněl, jak jsem viděl vstup do farmy. Tak se když tak pojď vyspat. Goro na tady. Co tím, že to portuje tak rychle? Víš, mám si ten dvě čárky od tebe vidím. Jak to ty u mě vidíš přes tabu a tam se podíváš? Co? Full. U obou? U tebe. A u sebe? 4. 4? Já u tebe vidím malička 3 a u sebe full. Takže teoreticky bychom mohli za kamerou dodělat ty Ty znám v těch hradby, panácích? No, a když znám v těch design, panácích? no. A už A? a můžeme připravovat poušny a jdeme na to. Na Na draka. draka. Což to ještě tak budeš točit taky, jo? A já tady skopnu ještě ty cedulky s těma novinkama. Uděláme to World Tour. Je. Tak Hodíme díky. si prostě třeba z někde postavíme platformu úplně ve vzduchu. Budeme mít stejně elitru z toho a prostě bych se proletěl nad tím. A skákat budeme tam z toho balkónu, nahoře řece. Ne, já bych ještě z větší výšky. Ještě zvětší. No a potom by jsme prostě v kreativu to tu prolitávali a vzpomínali. Tak to můžeme technicky vzpomínat, že až tady budeme lítat s tou elitrou. A proč běžím sem když ty do skladu? Co? Ten se do toho slušně nestíhá. No ne, já si myslím, že to asi ukončíme, ne? Až to spadne úplně. Nebo Dobré, ne. tak se portní a potom to musíme vyzabíjet. Nevyzabijíme to, toho necháme. A víš, jak to je náročné? Ono, až se to vycvaká, to bude v pohodě. Ono, musím teďka počkat, až se to vycvaká. No dobré, tak se portní. To je co největší zátěží ty hopry. Tak ještě tak pojď do minecartu. Tak jo, děkuji, mi to teda pro dnešek ukončíme, děkuji vám za shrnutí, doufám, že se vám to líbilo, pokud vám zapomeňte ho hodnotit, hráli se dalšího noci přečteme. Dnešní video byl takový přelomový. Za prvý jsme kompletně prohlásili za hotový ten náš velký projekt Hrad. Potom jsme se tam definitivně přestěhovali do Hradu a no, to je asi všechno. No tak velmi na koji dívu to asi tak vidíš. Asi ještě tak na dva. Dva? Nechceš si natáhnout ty padesátky? Jak jsme říkali. O, uvidíme. A zakončil bych to celým číslem, to je celý počet dílů, co ty na to. No, tak můžeme, no, když dva díly, tak to je 45 a to je tež sude. Michal, to je jedno. No. No, ne sude, ale jako kulaty. No. Tak uvidíme. Ještě, tak jo. A zase někdy u dalšího dílu. Ahoj. Čau.